Dobré dopoledne, sledujete další ze série rozhovorů s kandidáty na prezidenta, kteří mají podle posledních průzkumů největší šanci v boji o hrad. Minulý týden jsme diskutovali s Danuší Nerudovou, tento týden přišel Andrej Babiš. Dobrý den. Dobré ráno. My jsme si ve čtvrtek připomínali 33. výročí sametové revoluce, kde jste byl a co jste dělal 17. listopadu 1989. Já jsem pracoval v Maroku, zastupoval jsem 15 podniků zanečného obchodu. Českých a slovenských a prodával jsem české a slovenské zboží a nakupoval v Maroku jejich zboží. Takže vy jste uh, revoluční události sledoval odsud, co se vám honilo hlavou? No, my jsme toho moc nesledovali, protože samozřejmě jsme nebyli v tom čase, že máme všechno online, takže chodili noviny. No, já jsem se vrátil až v lednu 1991, kdy jsem mi chvilku uvažoval o tom, měl jsem nabídky tam zůstat pracovat, takže. Potom, když jsem se vrátil, tak jsem to znal z vyprávění, ale samozřejmě nebyl jsem přímým účastníkem toho, neviděl jsem to tak, jak to viděli ty, kteří žili no v Československu tehdy. Co, co se vám honilo tehdy hlavou, protože vlastně uh, to, ty události naznačovaly nějakou změnu, tak jste asi přemýšlel uh, nad tím, co ta změna přinese, co přinese vám osobně? No tak ano, tak samozřejmě, co to přineslo, no tak přineslo to hlavně svobodu. Svobodu slova, svobodné volby, svoboda cestování samozřejmě, no a, a možnost podnikat. Takže samozřejmě to jsou ty hlavní věci, které si myslím, že jsou nejdůležitější pro nás všechny. Vám je nyní často vyčítáno, že jste byl komunista a nomenklaturní kádr komunistické strany. Nelitujete toho teď zpětně? Já jsem měl 17. listopadu 2019 projev jako premiér Národního muzeu. Kde jsem se vyjádřil k mé minulosti. Já řekl jsem, že nejsem na to pišný, že jsem byl člen, pasivní člen komunistické strany, nebyl jsem nomenklatorní káder. A vlastně jsem se vyjádřil pozitivně v tom projevu, že jsem obdivoval ty lidi, kteří daložili chartu, občanské fórum a měli tu odvahu jít na národní třídu a bojovat proti tomu totalitnímu režimu. Já jsem tu odvahu neměl bohužel, takže ano, mají moji úctu, a, a, ale zase, ano, lituju to dneska, že jsem byl členem strany, ale jsem vstoupil do strany proto, abych mohl pracovat v zahraničí. A nicméně mnozí vlastně mají za to, že vy jste byl ne až tak řadový člen, ale vlastně člen, který byl prověřený a například vhodný k dalšímu postupu. Ne, Já jsem byl řadový člen. Proto jste a... mohl například vycestovat do zahraničí. No, tak já jsem vycestoval hlavně i proto, že samozřejmě tam byla velká konkurence, já jsem mluvil francouzsky, ale nomenklaturní kádr určitě ne. Nomenklaturní kádr byl ten, kdo byl předseda základní organizace, a to já jsem rozhodně nebyl, já jsem pas, byl pasivní člen. A až tak daleko, že byste třeba měl někdy potřebu nebo jste zvažoval, že byste se uh, omluvil veřejně za své členství? Já se samozřejmě můžu omluvit, určitě mě to mrzí, nejsem na to pišnej a, a můžu se omluvit, ale. Na druhé straně To můžete, se... mě, mě zajímá, jestli jste měl někdy sám tuto potřebu, abyste to dělal ve chvíli, ano, kdy já vám cháponu... Jsem. Ne, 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 já jsem měl tu potřebu a udělal jsem to vlastně v tom projevu. To jste řekl, že to litujete, ta omluva to je ještě, ještě vlastně o kousek dávo. Dobře, nepřímo je to tak, bylo tady 1,6 milionu členů strany, já jsem nic špatného neudělal, nikomu jsem neublížil, Stoupil jsem tam kvůli tomu, abych pracoval v zahraničí. Ale chtěl bych se vyjádřit hlavně k tomu, k tým nepravdám ohledně STB. To je strašně důležité a pokud mi dáte minutu, abych to vysvětlil, tak bych chtěl říct, že já jsem vstupem do politiky měl potřebu to zažalovat. Já jsem to zažaloval v roce 2012, já jsem s STB nespolupracoval, nás STB vyšetřovala, terorizovala, mě konkrétně za sírské fosfáty, mám tři emigračky, takže eh, oni nás zastrašovali. Já jsem třikrát vyhrál ten soud. Třikrát. Neexistuje žádný dokument, kromě ty evidenční karty, kde je Babiš a tam je dole podepsán někdo Bureš. Protože to bylo protože, 32 let? Ano. Někdo vykazoval nějaký, nějakou statistiku. A mě váci vyšetřili, protože jsem nekupoval syrské fosfáty, protože jsme vyváželi tanky do Bratské Syrie. Takže je to nepravda. E, mě to stále vlastně předhází, že, že, to tak není to pravda. Ten soud jsem vyhrál. Ústavní soud to zrušil, ale ne ten obsah toho soudu, těch třech soud jsem jste vyhrál. Žaloval nesprávnou instituci. Ano, ale například Česká televize teď lhala o tom, že ten ústavní soud údajně řešil ten obsah. Vy jste podal takže, takže k to není pravda, není věci. to pravda. A samozřejmě takových bylo víc. Jiřina Bohdalová například vyhrála ten soud. Tam bylo plno lidí, kteří byli evidováni bez jejich vědomí. A samozřejmě, co to je spolupráce? Když mě zavolali, abych zdůvodnil, proč nekopuju srdské fosfaty, no, tak jsem musel vypracovat nějakou analýzu. Takže já tohle odmítám, není to pravda, nespolupracovat. moje jméno tam není, kromě ty karty. Takže toto mi někdo stále dává jako, jako kritiku, ale jste... rozhodně jsem řekl, že se budu soudit. Až do konce celé... života. Ano, přesně, Nicméně tak. Těch in, ty straně. instance nejsou nevyčerpatelné. Vy jste, že ty instance vlastně soudní nejsou nevyčerpatelné. Vy jste to v tuto chvíli podal k nejvyššímu soudu, jste ano, podal ale... dovolání. Co když tam neuspějete? Pane redaktorko, deset let byla nějaká praxe na Slovensku. A ku podivu, devět dní před volbami roce 2017 Ústavní soud na Slovensku změnil tu praxi, všichni žalovali Ústav paměti národu a zrazu zrušili to rozhodnutí. No, bylo to podivné, nechci nějak spekulovat, ale je jasné, že na soudě se prokázalo, že jsem nespolupracoval, že jsem žádnou spolupráci nepodepsal a že je to nesmysl. Říkám, a co když neuspějete? Uspěj určitě, protože neexistuje žádný důkaz. Neexistuje. A už, a už třikrát ten soud proběhl. Po oznámení vaší kandidatury se proti vám vymezila další protikandidátka Danuše Nerudová, v tuto chvíli ocitu napsala. Zatímco pánové protikandidáti budou v kampani řešit svou minulost, já jsem připravena zaměřit se na budoucnost nás všech. Nemá proti vám trochu výhodu i proti generálu Pavlovi, že nemá předlistopadový škraloup? ale já určitě nebudu řešit moje minulost. Ale pokud paní Nerudová... Nicméně budou vám ji předhazovat. Ano, jasně. Proti ale kolik, já jsem tí... to je to jedna z věcí, a... kterou vám budou předhazovat v té kampani. Ale pokud paní Nerudová napsala na Twitter, že já nepostoupím do druhého kola, jsem outsider, všichni říkají, že prohraju, možná ani nepostoupím do druhého kola, tak já souhlasím, řešme minulost. 1. ledna 2023 bude 30 let od vzniku samostatné České republiky, tak si pojďme říct, kdo z těch kandidátů, co dělal od prvního ledna za těch 30 let, co vybudoval, co udělal prospěšného pro tuto zemi. Já jsem připraven. Já jsem vybudoval jednu z největších firm v Evropě, která i z fondy zaměstnává 40 tisíc lidí. Odvede na osobních nákladech a včetně mest 20 miliard. Ano. A byl jsem úspěšný ministr financí, který snížil dluh, který měl přebytkový rozpočet a byl jsem i premiér úspěšné vlády. Takže pojďme si říct, co ty kandidáti dělají za těch 30 let. Já jsem připraven. Také se uh, považujete za krizového manažera. Vlastně i s tím letím mm. heslem jste šel do uh, těchto voleb, nebo jdete mm. do těchto voleb. Nicméně například v Covidu, což mm. byla krize, uh, měla Česká republika pod vaším premiérováním mm. vlastně nejvíce mrtvých v Evropě na Covid. Jasně, já, já chápu tuhle mediální zkratku, tak to podává opozice že tam mě to... byla řada nějakých, řekněme, možná nesystémových, možná zpětně, zpětně viděno špatných rozhodnutí, kdy vlastně ta rozhodnutí byla poměrně chaotická, kdy vlastně například Adam Vojtěch přijde s tím v září 2020, že se budou muset nosit opět v prostorách, v vnitřních prostorách roušky. Vy následně pár dní na to vlastně toto dementujete, vlastně něco dít se začne až po volbách, na Vánoce se potom zase opatření rozvolní a vlastně za tu vlnu máme desítky, stovky, tisíce mrtvých, kteří podlehnou. Možná díky tomuto. Dejte mi dvě minuty, abych vám to vysvětlil. To je moc. Dvě no ale vy jste minuty. mluvila téměř minutu. Takže mě samozřejmě strašně líto každého člověka, který zemřel. A já chápu tohle kliše. Jo. Já neříkám, že od nástupu Fialové vlády zemřelo 6,5 tisíce lidí a, a v létě zemřelo tohoto roku víc lidí než v roce 2021. 20. To není fér. My, jak jsme mi začínali? Hlavně hygienička v lednu 20 řekla, nějaký vír v Číně, to nepřijde. Kolik bylo roušek na skladě státních motý rezerv? 10 tisíc, když jsme odcházeli, 160 milionů. Zprivatizované laboratoře, Nech se, podívejte se, kdo na tom vydělal. Hygiena v rozkladu. A tu první vlnu jsme zvládli. Ano, zvládli. A my Pření, jsme. jsme... jsme tady lockdown při pár ano, stovkách Ano, nagažení. ano, ale samozřejmě po bitvě každý generál. My jsme dělali maximum, aby jsme ochránili životy našich občanů. Já osobně jsem byl v první linii. Sehnal jsem oxygen na, Novém Zélandě. Ty různé přípravky, které zachraňovaly život. Banabimibab, Trumpův koktejl, izoprinozin, vakcíny. Já osobně jsem dohlížel na nejlepší očkovací centrum na světě v O2 ale zároveň, jsme ministra zdravotnictví I... a přebíral jste na sebe odpovědnost ano, a dělal jste kroky, které jsme... vlastně uh, jako protiřečily té situaci. Ne, ne, paní rektorko, my jsme měli odborníky. Seděli mi kanceláři. Primula a Beran. Oni seděli spolu šest let v kanceláři. A každý říkal něco jiného. My jsme se spolehli jenom to, co nám říkali ty experti. Jako já, já chápu, že zpětně, ale dělali jsme to s maximálním nasazením, dělali jsme to, skutečně to byla krize. A dělali jsme maximum, proto jsme ochránili jako lidi. A, a já mám čisté svědomí a zkrátka, ano, může mi to někdo vyčítat, ale teďka to nikdo neřeší. Vždy ta nová vláda nemusela dělat pro COVID vůbec nic. My jsme naočkovali 65% dvěma dávkami a 40% třema. Oni, oni dělají reklamu tam vystupuje nějaký pán, který teda dělá reklamu pro jednoho z kandidátů. A kolik naočkovali? 6,5%? Takže, no. takže my jsme to odmakali, všechno jsme jim připravili a dělali jsme to s maximálním nasazením, aby jsme ochránili životy našich lidí. A já v tomhle směru mám absolutně čisté svědomí, ale my jsme to nerozhodovali. Tam chodil minister zdravotnictví a každý to, to řešil jinak. Jeden byl striktní a řekl, takhle to bude, jinak končím. No a byli i ministři, kteří se nechali vlastně trošku ovlivnit těmi ministři, kteří bojovali za to, aby nebyly ty lockdowny, ale my jsme tady udrželi uh, vlastně sociální smír, podpořili jsme firmy, podpořili jsme zaměstnance, podpořili jsme všechny. Takže já si myslím, že jsme dělali maximum a ten vír byl neviditelný, neviditelný. Takže Nemáte uh, já se pocit? omlouvám, ale je mi to líto, že zemřeli lidé, ale já skutečně jsem dělal maximum. A, a hlavně jsem přijal tu odpovědnost. Neřekl jsem to minister zdravotnictví. Já jsem byl první liny. Nemáte pocit, že jste třeba za covidu, za té covidové krize jako vláda zbytečně rozhazovali, protože vlastně vy jako manažer byste měl vidět, vědět, ne. že vlastně jako ta inflace, která vlastně v tuto chvíli narůstá, která jde ještě. nějakou setrvačností, hmm. tak že ty základy byly ještě za vaší vlády. Pane tady opakujete to nesmyslné kliše, které říká pan premiér, takže já vám to vysvětlím. My jsme navyšovali důchody, navyšovali jsme platy, Snížili jsme daň, zrušili jsme tu podvodnou odesáckou superovou vzdu. Takže pokud vy jste S. jako ODS. zaměstnanec, tak jste dostala díky Babišovi o 7% navíc. Jsme A co se Nejvíce, stalo? nejvíce, ne, nejvíce ne, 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 si mi, ty vysokopřímové skupiny. Omlouvám, nechte mi říct tu nejdůležitější větu. Úspory obyvatelstva od roku 2019 do roku 2021 stouply o 970 miliard. Takže lidi nejsou hloupí. Oni, vy jste ne, ne, nebě, neběžela do obchodu a nekoupila jste si vyzrohlíku. Ne, no předpokládám. A lidi si odložili ty peníze. Takže nemohli způsobit žádnou inflaci. My jsme zrazili inflaci v listopadu a, a v prosinci, snížení DPH na energie. Tato vláda, jí vyhovuje ta inflace. Oni si do konce října o 112 milionů navíc. A já neříkám, že je to fialová drahota. Já říkám, že fialová vláda. Inkasuje to vlastně taková taková inflační daň od lidí a nic jim nevrací. Nezastropovala ceny energii, nezastropovala ceny potravin. Takže je to nesmysl. Tím, že jsme dávali lidem peníze, není žád, ne, způsobili jsme inflaci, lidi si ušetřili, teďka z toho i někteří žijou, protože vláda nepomáhá. A přece na Slovensku taky neměli jako říč, že babiš, tam měli taky inflaci, všude je inflace. Akurát například tak vysoká, ve Francii. Je u nás. Ve, ano, ve Francii prezident Macron zastropoval uh, cenu elektřiny, proto má nejnižší inflaci uh, na, v Evropě. Takže není to pravda a já jsem pišný na to, že jsme lidem dali peníze. Mají rezervy a my jsme tu inflaci zráželi a tahle vláda nedělá pro lidi téměř nic. I kvůli tomu demonstruje, demonstrují tisíce lidí v posledních měsících, v posledních týdnech. Vlastně třeba na těch demonstracích v, s názvem Česko na prvním místě se objevují různí lidé, křičí demisi vlády. Chtěl byste být i jejich prezident, protože ve vašem projevu ze 17. listopadu vlastně jste na něco podobného poukazoval. Určitě, určitě, já bych chtěl být prezidentem všech. A Česko na prvním místě, no to je přece Trumpovo heslo, ne? To je ta moje čepice, silné Česko. Ano, já mám Českou republiku a české občany na prvním místě. Ty to... A ty lidi, kteří tam chodí na ty demonstrace, oni jsou zoufalí, oni nevědí, co se stane. A já samozřejmě tam na tom pódiu vystupují různí lidi, kteří to asi zneužívají, ale proč nikdo nemluví s těma lidma, kteří tam chodí? demonstrovat proti vládě, která jim nepomáhá. To, že to někdo zneužívá, to je samozřejmě špatně, ale ne všichni, kteří jsou na tom pódiu. Takže proč ta vláda, ale ta vláda, ani premiér, oni nemluví ani s podnikateli, s podnikatelskými svazy nebo, nebo s dalšíma. Mě měli a mají všichni na SMS. -ce, jako premiér, všichni mi psali, já jsem je vytočil. Mluvil jsem s ním a dneska se dostat nějakému ministrovi, například průmyslu. Je téměř nemožné. Takže je potřeba s těmi lidmi mluvit. A samozřejmě jsou nespokojeni, protože vidí ty ceny potravin, vidí ty faktury za elektřinu, a, a není to dobře. Tato vláda, vláda Petra Fiali, velmi podporuje Ukrajinu. Dělal byste, kdybyste byl premiérem na místě premiéra Fiali, to tež, nebo byste šel například cestou maďarského premiéra, vašeho přítele Orbána? Tak já mám plno přítelů, i Macron je můj přítel, takže. To nicméně ty, ty, ty přístupy vlastně k Ukrajině. a... Premiér, to, premiér Orbán nechce válku a já ho budu obohávat. My jsme naši vládu podpořili, její strategii ohledně Ukrajiny. Bohužel oni se s námi nebaví o ekonomických otázkách, ale o Ukrajině. Ale já mám pocit, že pan premiér by měl věnovat pozornost hlavně našim občanům ty v České republice. Ale a těm, tomu věnuje, těm, těm věnuje málo. Těm věnuje také pozornost. Ne, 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 málo věnuje, málo věnuje. Čem věnuje víc ukrajinským občanům, než těm českým? No ne Ukrajině jako takové. I to předsednictví vlastně mluví stále o Ukrajině, ale Evropa má obrovské problémy. Evropa má problém s ilegální migrací. Proč řeší ilegální migraci se slovenským premiérem na kram, v Kramářové vile? Proč nejde na srbsko-maďarskou hranici, kde to? se setkávají premiér Rakouska, srbský Tam se to řeší. Já jsem tam byl na té hranici. Řešil na v chvíli, kdyby začala válka, šel no. byste cestou stejnou, jako šel Petr Fiala, nebo byste, Ale, nebo byste spíš zastával postoj uh, premiéra Orbána? Ne, ne, to je samozřejmě, že, samozřejmě. já znovu opakuju, že, že Orbán jsme... že Orbán jsme, prosím. v posledních týdnech? Nesklabal vás Orbán například Ale v posledních paní, týdnech tím uh, postojem Viktor postojem Orbán uh, a já jsem vždycky hledal spojence na Evropské radě, abych prosazoval zájmy České republiky. Takže když jsme společně bojovali proti ilegálním migrantům, proti reálnou, taxonomie, hano, ano, jasně. <laughs> Takže já neříkám, že Maďarsko je můj vzor, ale já jsem přece na té Evropské radě potřeboval spojence. A nebyl to jenom Orbán, byla to V4. Já se jako teďka... na aktuální postoj k Ukrajině? Jako... Jestli vlastně souzníte spíš s panem Orbánem, nebo byste vlastně uh, tu situaci řešil stejně jako Petr Ale Měl. já znovu opakuju, že jste podpořil vládu pana Fiala, ale nikdo nemluví o míru. Já bych byl strašně rád, mír. aby někdo... Nicméně, nicméně někdo... ten mír z pozice ruska znamená to, že by se Ukrajina vzdala svých území, které ne, si to ne, rusko ne, nárokuje. Ne, ne, ne. Ale já samozřejmě se můžu vyjádřit, jak finská premiérka na hradě a, a řekla, jaká, jaká je teda řešení. No, Putin musí odejít z Ukrajiny. Fajn. A ještě to někdo musí zrealizovat. A kde je nějaká ta iniciativa? Vždyť pan Fialane nezvolal ani jednu e, Evropskou radu. To jsou řádné rady. Macron jich měl sedm. Proč neudělal nějakou mimořádnou Evropskou radu, kde on vystoupí jako český premiér a bude tam všechny řešit tyhle problémy? Ako je, to, je to velká škoda, že on vlastně tohle předsednictví nevyužil a nezviditelnil víc Českou republiku, protože ano, Praský hrad je úžasný a to jsme připravili ještě my, úředníci to chtěli mít v kongresovém centru, takže je to škoda, protože to předsednictví máme jedno za 13 let a já bych se choval určitě úplně jinak. Jedna, pojďme k pravomocím prezidenta, jedna z těch nejvýraznějších je rozdávání milostí. Udělal byste abolici sám v sobě v Vy souvislosti s případem Čapí hnízdo, které je, je aktuálně před soudem. Prostě, se řeší. To, Dobře víte, že tahle otázka není fér protože pokud prezident chce udělit abolici, Jsi, tak ji musí spolu podepsat podepsaná. pan premiér Fiala a pan premiér se k tomu vyjádřil těmto spekulacím. A já věřím, že máme nezávislou justici a tohle politické trestní stíhání, protože je to politické trestní stíhání. Je to politický proces, jak jste říkal ve snímu. Ne, ne, je to politické trestní stíhání. Ale ve jste říkal politický proces. Ano, to proces. jsem řekl špatně. Já doufám, že ne a je to politické trestní stíhání. A proč? Protože ten státní zástupce, který tam sedí s náma, to zastavil 38. 2019 a politický nominant, nejvyšší státní zástupce Zeman, i pod tlakem let na pěti koalice, to obnovil bez jakéhokoliv důvodu. Neexistuje důkaz a je to politické trestní stíhání. Co paní Naďové, tady jste udělil? Milost. Ale já pevně věřím, že pan předseda Senátu, protože tam není žádný důkaz, protože je to zkrátka skutečně účelová záležitost, 15 let stará, 15 let stará, že zkrátka ten rozsudek nás osvobodí, protože tam... Nej... A kdyby neosvobodil, kdyby třeba Já se to týkalo to ne, ne, paní Naňové, tak udělal byste to. milost? Neumím si to představit a dobře víte, a už si sama odpověděla, že, že ani teoreticky k tomu nemůže dojít, a protože spole podepisuje pan premiér. A vy byste jako prezident také jmenoval soudce. Jak byste je vybíral, v tím spíš, když vy jste už několikrát spochybnil vlastně českou justici? Já jsem nespochybnil českou justici. V její nezávislost. Ne, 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 to není, není pravda. Já jsem jenom řekl, že jsou případy, kde mám pocit, a to je ten můj případ, že můžete někoho účelové nechat stíhat. A Česká republika platí stovky milionů těm lidem, kteří byli neoprávněně stíháni, a potom jim musí zaplatit očkodné. Takže já jen si vzpomeňte na paní Benešovou, na ty demonstrace. Demonstrovali, co ta paní Benešová udělá pro Babiše. A ten zákon o státním zastupitelství. Četla jste teď rozhovor nejvyššího státního zástupce, co říká o tom návrhu, který předložil pan ministr spravedlnosti. Kdyby Benešová předložila takový návrh zákona, tak je zase plná letna. Takže dvojí metr, vždycky, když je babi, že nějaký metr a samozřejmě teď je to jinak. Takže já si myslím, že máme nezávislou justici, ale zkrátka jsou tady případy, kde z nějakých, za nějaké situace dochází e, stíhání lidí, kteří v finále nic neudělali a potom ten stád jim platí, e, platí odškodněno. a co se ty, já, já soudce vůbec neznám, takže já samozřejmě, pokud bych byl prezidentem, ale znovu opakuju, jsem outsider a všichni říkají, že že vlastně nemám šanci, tak bych se spolehl na ministerstvo spravedlnosti. Co státní vyznamenání, podle jakého klíče byste je uděloval? My jsme ji viděli v posledních letech, že několikrát bylo uděleno člověku vlastně, nebo osobnosti, která budila kontroverze. Je, tak tam samozřejmě navrhuje sněmovna, navrhují lidi. Já jsem například jako premiér navrhnul panu prezidentovi a teďka si nepamenu jméno, ale velice významného českého konstruktéra v rámci Škoda, Škody. Škody Mladá Boleslav, Senát, takže já samozřejmě bych, pokud bych tam byl, si nechal navrhnout a určitě bych tam nenavrhl nikoho z nějakých osobních důvodů, to absolutně vylučuju. Neobáváte se toho, že vám budou třeba proti kandidáti předhazovat, že nejste Čech? Ne, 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 to se neobávám, protože já jsem hrdý Čech, já tady žiju 30 tady let. Vy tady původně z Bratislavy? Ano, narodil jsem se v Nemůže Československu. Nemůže to některým voličům vadit, podle vás? Tak to je samozřejmě na nich. Chcete jako se intenzivněji česky? Vy jste se já, u paní Postlerové. Já trénuju a, a paní Postlerová samozřejmě se mu pracuje, snažím se. Pořád na vás křičí. Ano, křičí na mě, ty, na ty koncovky. Ale já myslím, že Baťa říkal, že, že práce, teda práce dělá muže a šetří slovy. Ne? A já říkám, co je důležité v životě, aby lidi proměnili svoje slova v činy. Takže lidi by měli hodnotit někoho to, co v životě udělal. Ty činy, ne ty slova, protože máme politiky, které můžou mluvit dlouho ale nemají za sebou v reálu nic. A já myslím, že se nabízím jako člověk, který přece jenom v životě něco dokázal. Pojďme si tedy v tuto chvíli poslechnout, jak hodnotí občané konkrétně z Českých Budějovic a Hradce Králové dosavadní práci Andreje Babiše. Andrej Babiš bych řekla dost jako do ty politiky rozumí, dost jako i do ní mluví, že má ten rest s tím čapým hýzdem, to jako bych nebrala, že bych ho vylučovala, jo? Asi bych ho nepreferoval. Myslím si, že okolo něj i v mezinárodním měřítku je spousta jaksi kontroverzí. Když začal Andrej Babiš být premiérem, doufal jsem, že Českou republiku povede jako svůj podnik. Což by bylo skvělý, protože by zkvétal ale bohužel se zaplet e, příliš do mediálních nečistot, ať je to pravda nebo ne, to už je jiná stránka věci a tomu velice škodí a proto v mých očích třeba strašně klesl. No, z těch tří tady babiše určitě ne, to snad každý víme, že zvázano s minulostí a současnými aktivitama, Finančníma. Tak já myslím, že to, co tady předvedl za jeho vlády, stačilo. A neumím si ho tam představit jako prezidenta, to asi ne. Má peněz dost, já by, já, osobně, já se na to vyprd. Já bych tam nerezil ty politiky, no. Tak nevím, proč to dělá, proč. má, má dost peněz, takže peněz, peněz, má to asi kvůli tomu nedělá. Babiš, aby určitě nedal ostatní jedno. Byl tady několik let jako politik, jako premiér. Asi každý víme, jak, co má za sebou. Nelíbí se mi nějak, jako, že by měl být prezidentem. V té politice prostě si myslím, že... Hmm. Nedokázal toho tolik, jako, jako bych předpokládal od správného prezidenta. Nejhorší je Babiš vždycky pro mě. Nelíbí se mi jeho podnikání. To je jeden z důvodů. Ještě je Slovák. Prezident by měl být Čech. Je. Je volitelný. <laughs> to je, to začí. <laughs> o, ne, ne, ten ne. proč? No, prostě ne. No, prostě se mi nelíbí, jak jakoby byl před tím, tím politikem, tak se mi nelíbí, když byl tím premiérem, co dělal. Nelíbí se mi to. To nevím, to nemá nikdo rád. Protože se mně nelíbí jeho minulost. Tak toho rozhodně ne. Souhlasím s tím, že je ta osoba opravdu nedůvěryhodná a myslím si, že by člověk, který probíhá soudní řízení, by neměl být hlavou státu. A, určitě ne. No comments, k tomu se vůbec nevyjadřuju. Toho teda ne ani náhodou. Asi by to nebyl dobrý prezident. Trošku ho známe. No nebyl snad tak nejhorší. Vý dnešní vláda to není nic moc. Hlavně, aby to nebyl babiš. Jestli velký nevolím. Bývalý. No toho bych bral jako no. Proč? Protože to docela dost věcí pro lidí dobrých. Tak ten neznámý, ten je politik, a už něco udělal. Slyšeli jsme názory lidí, kteří se vyjadřovali o tom, co si myslí o Andreji Babišovi, co by prezidentovi. Natáčeli jsme v Hradci Králové a v Českých Budějovicích. Sám jste slyšel nějaká reakce krátká na toto? Překvapilo vás to? Ne, ne, překvapilo. Tak já myslím, Babiš může za všechno a já už jen čekám, kdy tak někdo řekne. Takže mám řekalousek, sám jste to říkal. Ne, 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 že řeknu, že vlastně ten COVID vznikl na Čapím hnízdě. Tak samozřejmě ta masáž médií tady deset let funguje, takže e, já určitě tomu rozumím, tak nech lidí rozhodnou a, a uvidíme. Pojďme v tuto chvíli zesvěžnit, máme poslední několik minut. V řadě západních zemí je uh, vlastně dobrým zvykem mnohdy i povinností, že uh, kandidáti uh, zveřejňují svůj zdravotní stav mnohdy dokonce i detailně. Hmm. Vy byste byl pro? Určitě. Tak určitě. jaký je váš zdravotní stav? Můj zdravotní stav a? je dobrý. Vy jste beru skončil léky, na jaře, na jaře jste skončil v nemocnici? Ano, protože jsem extrémně zhubnul a měl jsem takovou nějakou dietu. Jste hubnul kvůli ta... kampani? Ne, kvůli... Zhubnul jsem na původní váhu, když jsem šel do politiky. vždycky snažíte To bylo 78, no teďka jsem zase přibral. Takže tam jsem měl ten, ten, problém, že jsem skončil v IKEMu, ale teď jsem celkem v pohodě. Beru léky na tlak. A, a mám, tak já sportuju celý život, já jsem hrál volejbal, basketbal, lyžu, plavu, hrál jsem tenis, Teďka, takže chodím do fitka, takže sportuju. sportuju. Mám ráda, taky jsem podpořil sport u nás, založení sportovní agentury a, a vlastně obrovským rozpočtem. Kouříte? Nekouřím už 26 let. Pěte. Jenom když jsme někde ve společnosti nebo na nějakém obědě. Jak se na Pásně. vaše rozhodnutí, že půjdete do Boje ohrad, dívá naše, vaše manželka? Tak moje paní není spokojená s tím, že jsem šel do politiky, ale nějakým způsobem teďka už to nějak akceptovala, takže si počítá dny, ještě 50, kolik je to dní, 54 dní. Rezignovala na to? Ne, rezignovala, tak já myslím, že ona reprezentovala skvěle naši, naší, zemi, kdy jsme byli v zahraničí, i zahraniční média, britské média, oni psali, že skutečně byla dobrou reprezentantkou České republiky. Byli jsme v Bílém domě na intronizace císaře, takže nedělali jsme ostudu a, a myslím si, že ona je velice komunikativní, takže se například chtěla seznámit s princem Charlesem, toho času Karlem III. v Japonsku a ty prezidenti někteří jim měli rádi, měla dobré kontakty s manželkami, takže byla určitě přidanou hodnotou pro, pro, pro ty náštěvy naše a pro tu reprezentaci České republiky. Uh, teď jo... Mají pocit mnozí, že vy jste po tom, co jste ohlásil kandidaturu, že jste trochu jiný člověk, že jste daleko smířlivější, klidnější, nerozčilujete se, málo kdy začínáte mluvit slovensky, to vám poradil marketing nebo hrajete to na nás, nebo co si o tom máme myslet? Ne, prostě já určitě nejsem produkt marketingu, já mě baví, když nějaká novinářka se ptala, že a to mu ráno volá, jestli má ten rolák, Ne, já jsem babi, samostatná jednotka a marketingový tým mi navrhuje nějaké věci, ale... Ty videa, jak točíte, kde tancujete na ne, ne, to vůbec, nebo to ne, ne, to nebo tak... to smaženici. jo, to navrhla... To, to navrhla to vám poradil marketing. Ne, ne, to to navrhla, ale určitě jsem nezávislá jednotka. <laughs> <J> <laughs> jsem nějaký produkt. <laughs> Někteří říkají, že jsem z jiné planety, ale... Marketing, my jsme malinký tým. Když neděláte to, co dlouho. marketing vymyslí a řekne vám, kam vás postaví, tam vy stojíte, co vám řekne, to vy ne, uděláte. Ne, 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 ne. ale e, návrhli mi teďka jsem byl toho laky Uholiče a to mělo obrovský úspěch, e, a to mě bavilo. No. Takže občas přijdou, něco vymyslím já, něco vymyslí oni. Vy jste zmídil uh, ten Bartu, o té jste mluvil, že v případě, že byste byl zvolen, že by byla i také kancléřkou, také jste mluvil o, o Vladovi Bořechovskýmu, mm. že by byl případně mluvčím prezidenta. Mluvčí, jako ten Ano, Dobře. Jakými dalšími lidmi byste se obklopil, třeba poradci a podobně? No, s těma, který jsme byli na úřadě vlády, takže my jsme tam udělali plno věcí. Dali jsme zahradu do, do, do pořádku, novou kantýnu pro lidi, vlastně terminál na to představnící, takže by to bylo stejné. které lidi. máte stejný. okolo sebe ano, nyní. Ano. A závěrem. Krátce prosím vyjmenujte tři věci, které byste udělali jinak než Miloš Zeman. Ale já, já se nebudu vymezat proti Milošovi Zeman. Já jsem udělal takové, novi, noviny. To Vy jsem já. se vším. Bojuje za Česko. Tady je pracovitý prezident. Tady je deset důvodů, proč mě Co byste udělali jinak? Vy souhlasíte tady, se vším, co všechno, se během co jeho co Podívejte, se během, noviny jeho dostanou lidi do schránek. Tady jsme u Trumpa, tady jsem s dětma. Tady jsem s Macronem, s Erdoganem, s Orbánem, Intronizace. Izi, Pane předsedo, co byste udělal jinak než Miloš Zeman? Na Zeman? Co byste udělali jinak než Miloš Zeman? Já se nechci vymout. Já bych otevřel hrát, byl bych transparentní, byl bych stále na mobilu a vystavil bych korunovační klenoty o svácích. Naposledy už to je dávno, co je lidi viděli, takže eh, sřídil bych. Eh, na hradě takovou schránku, kam by lidi mohli dávat dopisy, a by mi normálně psali, jak to bylo na úřadě vlády, takže já jsem vždycky byl mezi lidma. A já mám lidi rád, a já mezi nich budu chodit a budu, budu velice intenzivně dělat ekonomickou diplomacii. To je vlastně moje profese, ale já se nemůžu porovnat s panem prezidentem, protože on má nějaký zdravotní handicap, předtím to dělal, takže to není úplně jako korektní, ale... Takže budu... byste třeba souhlasil s tím, že, nebo souhlasíte s tím, že omilostnil Miloše Baláka a podobně? takové věci? Ne, ne, prosím vás, tím určitě to, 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 je jeho rozhodnutí, ale já bych, já vyluču, že, bych, že by mohlo dojít takové jako, situaci, pokud já bych jako uspěl, ale jak jste viděli, jsem outsider, favoriti to říkají, takže nechme to na lidi. a určitě nehledám práci, a pokud i neuspěju, na rozdíl od některých, kteří se na to připravují čtyři nebo tři roky, tak oni potom většinou končí v Senátu. Ale já když Tam neuspěju, nemícíte? tak ne, ne, Co já budu dělat, stále Budu předsedá nutí a lídr opozice. Takže pokud se mě někdo chce zbavit, jako například voliči spolu, tak by mě mohli volit, protože když se stanu prezident, tak nebudu ten lídr opozice. Takže to by bylo nejlepší, když se chtějí zbavit toho nenáviděného babí. Píše, tak jim to A tím se mě zbaví, no ale když neuspeju, no, tak budu stále ten předseda, pokud mě s ním zase zvolí. Zajímavá taktika. Díky, že jste byl naším hostem. Děkuji za pozvání. A díky i vám, že jste se dívali příští týden. Je na řadě Petr Pavel. Naschledanou.